s vámi lidi, já jsem Smrtonož, vítejte u dalšího videa. A při východu slunce jsem rád, že vás můžu přivítat u dalšího debilního dílu z téhle blbý série. Jestli si říkáte, proč jsem takhle hned naštvaný, ne ze začátku, to má hodně důvodů. Jasný? Tak. Jestli vás to fakt zajímá, tak jde o to, že všechny ty videa, co jsem vydal z téhle série, mají sledovanost. Teď mě nenapadá dobrý přirovnání, abych nebyl zprostej. Už to o něčem vypovídá. Takže asi tak. No. Tohle jsem přesně nechtěl. A v tomhle díle si ukážeme stavbu mýho domu. Ano, jsem z toho velmi, velmi nadšený. A mačkal jsem špatný tlačítko teďka. Jsem z toho fakt odvařený, neskutečně mě to baví. Slyšíte to mým hlasem, jak strašně mě to baví. Protože vás to nebaví, nebo na to nekoukáte, nevím, jestli vás to nebaví, ale nekoukáte na to. V minulým díle jsem si zahrál pár emeraldů, když jsem těžil, to jste mimochodem mohli vidět v jednom z těch pokynek, co jsem vám tam dával. Určitě jste je nesledovali, teď mě budete říkat, že jsem si to načítoval, fuck off, nezájem. Co bych vám teďka měl říkat? Říkat, že moje kariéra šla do hajzlu, když ani žádná nebyla, to ani zapomeňte na to. Ale jako mě videa baví, mě natáčení hrozně baví, teda bavilo, dokud jsem neviděl ty ohlasy, které jsou na bodu mrazu, což mi moc velkou radost neudělalo. No, co nadělám? Budu pokračovat dál samozřejmě. Já, vy si myslíte, že to jen tak vzdám a skončím, tak ne, s tím nepočítejte. Mě to jakože furt ještě částečně baví, ale už nemám tu chuť do toho to dělat. Mě už prostě nebaví to natočit, dát si s tím tu práci, když vidím, jak brutální ohlas to bude mít. A tím brutální ohlas myslím, že se na to kouklo dva lidi. Znám mraky kanálů, opravdu mraky kanálů, protože YouTube je veliký. Tak tam je strašně moc kanálů, který na to tak strašně kašlou. V podstatě se na to úplně vyserou, co tady budu slušnej. Vyseru se na to, asi se na to lidi koukají. Jo, jako mluvej tam jak z mixéru. Tím chci říct, že pletou slovo úplně nesmyslně. Říkají tam takový ty klasický oříkaný věty, který slyšíte v podstatě u každého youtubera. Obraz nebudu o tom mluvit, to už bych byl zprostě i na moje poměry. A lidi to sledujou, lidi jsou z toho nadšený a říkají mu tam, natoč další video. To u mě bylo tehdy to u mě bylo nějak taky, že mi lidi napsali, natoč další video. Ale určitě jsem nemluvil jak, no, myslím, že jsem nemluvil jak Magor, tak opravdu nevím. Ale mý věty aspoň dávaly nějaký smysl. I když byly sprostý nebo zlý, furt to dávalo nějaký smysl aspoň. Jejich ne. Nechci tady srážet YouTube, ale všichni víme, jak to na něm chodí. Jestli ne, můžu na tom taky natočit video. To byste se taky asi pobavili. Ale to byste zase, ty jsi zlé a ty jsi nic nedokázal, budeš komentovat cizí videa, co jsi dokázal ty, že komentuješ a blabla a tyhle sračky, tyhle lidi všichni známe a až se dostanu k moci, tyhle lidi nechám sterilizovat. Takže to, že hraju Minecraft, jen tak by the way, není z důvodu, že bych byl zase nějaký malý kid, který je na to tím Minecraft. Ne, vy jste ho chtěli. Ze všeho toho, co jsem natočil, jste chtěli zrovna tohle. OK? Když to tak moc chcete, já to natáčet budu. Mě to problém nedělá, mě ta hra nevadí. Moc. Zvlášť, když se mi nemažou mapy zrovna. Vysvětlení těch asi 5 sérií, co už se mi smazala mapa. Ale o tom radši jindy. Takže já to pro vás moc, moc rád udělám. Ale abych měl z toho to, že kouknu na video,
4 shlídnutí. Trvalo mi to natočit několik, no. Natočit ne, natočím to půl hodiny, pak to sestříhám během asi 5 hodin. Ano, tak blbě na tom jsem. Pak to uploadnu. A což taky nejsou dvakrát rychlých, vím, že to uploadování mám třeba rychlejší než můj kolega, ale taky to není zrovna dvakrát met. A pak se na to stejně nekoukne, teda klidně bych renderoval a to uploadoval díl, než abych potom měl shlídnutí 4. Nebo v dobrých případech 5. Dokonce i 10 se tam objeví občas. A to už jenom ve zvlášť zajímavých případech. Takže asi... Já jsem asi debil! Takhle to patří. Tak, to jsem zase delší dobu nehrál Minecraft, no. Taky mám trošku jiný věci na práci, než jenom stavět z kostiček. No. Já jsem vám chtěl ukázat stavbu tohohle domu, jenomže tady je potřeba udělat takových věcí. A jednotlivě jsou strašně nezábavný. Musím vykopat tamhle díru, to vás určitě bude bavit. Musím si sehnat víc materiálu, to vás určitě taky bude bavit. Musím postavit tady platformu, čímž budu říkat, který budu říkat podlaha druhého patra. Ale to vás určitě taky strašně bude bavit. A když tu udělám timelapsem, tak zase... to je moc rychle, mě se to nelíbí a já nevím. Já nevím, co mám udělat, aby se to lidem líbilo, nebo... aby to aspoň brali jako, že... sem na to. Nevím, jak jsem tuhle větu chtěl dokončit a už mě to ani, ne... už mě to ani nezajímá. Já tady vždycky spadnu. Už mě to taky vadí. No. Já tady prostě stavím nějaký kostiček, no. A než se zase příšerně naseru, tak bych vám mohl říct i něco pozitivního. Na chvilku počkejte, než něco vymyslím. Protože mě absolutně nic nenapadá. Už jsem koukal na kanál, mám asi 144 videí. A úspěšnost těch videí je... no... mám tam video, který už je starý 3 roky a má nejvíc chlídnutí z všech a to se mi opravdu nelíbí. Já bych mohl zkusit takový zajímavý pokus, no pokus. Jenom zkusit, jestli to bude pěkný. Že bych zkusil sem dát schody. Mimochodem vůbec nevím, jak to má vypadat, já to prostě já... přesně tohle jsem nechtěl. Já uvažuji o tom za pochodu, protože ani nemám tušení, jak to ve výsledku bude vypadat. Trošku kašlu, jestli jste si všimli, není mi zrovna dvakrát dobře, ale to neznamená, že nebudu natáčet, protože pak už se k tomu nikdy nedostanu. Určitě něco takového znáte. Určitě něco takového znáte se spojitostí se školou. Takže asi tak. No, takže musím postavit no, tamhle nějakou ohradu, udělat si tam krávy, mohl bych sesekat trošku ten les, tamhle vykopat tu díru, jak jsem říkal, a mám udělat timelapse, nemám ho udělat, mám to udělat offscreen a úplně se na to vykašlat, já fakt nevím, už jsem zkusil snad úplně všechno, já jsem ty videa dělal typem, že jsem pokaždý to udělal trošku jinak a čekal jsem, co bude mít lepší ohlas, víte, co jsem zjistil? Ten ohlas je furt stejný a furt stejně na hovno. A to už nepotěší. Tak. A víte, co jsem pokazil? Mám tady krásně velký okna. Mám tady, tohle samozřejmě ještě překlemuju. Takovýhle krásný věc tu mám. A vůbec jsem nevymyslel, kde bude schodiště do druhého patra. Prostě jsem stavil, tady jsem si udělal z hlíny nějaký food table, aby kop nahoru. Ale jak? Se budu dostávat normálně. To jsem nemyslel. Mohl bych udělat ty cobblestoneový schody, aby to vypadalo víc cool. Protože cobblestone nikdo nemá rád, tak já z něj budu stavit, protože jsem rebel. Tak, no. No a z těch schodů ještě něco vymyslet, můžu udělat nějakou
hradní bránu třeba. Když to udělám takhle, a jde mi to do druhého patra. Možná jsem to měl stavět od zhora, ale ten to čet. Takhle to by vyjít mohlo. A mohlo by to být pěkně, pěkně. Já. Jenomže tohle je stěna. Jo, dobře. Nebude tak zlé. Tak. A tohle prostě tam pryč. Ještě bych mohl udělat kamennou zíčku, udělat jakože zábradlí na ty schody. O, to by bylo cool. Tak. A teďka. Jedna věc. Ne, počkej, tady bude taky stěna, že jo? Nebo ale nemusí být. To nikdo nezjistí, že tady není stěna. Ale budeš přicházet rovno do stěny. Ty vole, mám moc malý baráček. Tohle není moc taktický. Jak mám ty stěny? Tenhle food table jsem tady chtěl. No, a teď jsem v prdeli. Počkej, a proč to není tady? Proč to je tady a ne tam? Já bych to potřeboval vidět z trošku jiný perspektivy. Ano, ale hlavně louč tam jde. Proč tady to je a tady ne? A teď otázka. Udělám tohleto tady, nebo tohleto tady? Wait, počkejte. Jestli mě teďka něco sestřelí, tak ne... No tak, nebudu na tom tak špatně. V téhle linii budou schody a tady není. Já jsem... Dizhlava. Dělá věci a neví o tom. Dobře. Takže bych to jako udělal. Ale to nejde, tady je to z kamene. A tady je to roh. Proč tenhle roh není taky z toho? Tyjo, já jsem to rozbil! Mimochodem, kdybych zakopal, asi bych se proletěl. Takže počkejte. Tady budou schody. Tady budou. Tady jsou schody. Dobře. Ale to je špatně. Nebo ne? Tady už mají být schody. A konec série už mohla být. Protože nedržím jedno blbý tlačítko. No. Tak jo. Tak ne. Někde, kde to není tak strmý. No vidíš, tady je to mnohem lepší. Tak jak jsem to měl vůbec vymýšlení s těma schodama? Už je to taky nějaká doba. Takže prostě kámen a pak tyhle kobustvonový schody. A to jsem měl jako připravený jako pro všechny ty okna. Asi jo, ty jo. To se jako ta kráva schovává před slunečním světlem. Ta sluneční, já jsem před měsíčním světlem. Takže by teoreticky měl být tady. Ta louč ne, samozřejmě. Ta louč ne, jsem řekl. Takhle by to mělo být. Co tady? Tady už to taky je. Tady to už taky je. Tady jsem to zapomněl.
tady jsem se koukal, že jo, tady to je. No, takže tady tohle nebude. Ne. Ano, a ta louč, bez tím by se to neobešlo. Tak jo, tohle by bylo. Tady jsem si vykopal díru. Což znamená, že tady bude muset být dřevo. Jako tady. Doufám, že to nebude moc hnusný. Tohle zničit. Tak. Do těchhle těch výklenků asi potom nějak vymyslím, co v ní bude. Nějak to ještě vyzdobím, aby to nevypadalo tak divně. No. Jojo. Takže teďka to asi ještě o něco protáhnu. Už jsem si říkal, že by mi došel kámen. To se mi samozřejmě nikdy nestalo. Já jsem se rozhodl trošku střihnout, abych, že řekněme, ušetřil trošičku času. Vůbec stavil jsem tady ten rám. Rám prostě. Jo, dá se tomu říkat rám šutrama. K tomu potom budu dělat ještě nějaký dekorace. Teď udělám podlahu. Ale mám takový pocit, že to nebude moc pěkný, protože ta podlaha bude končit přesně i já. Přesně v úrovni těch oken. Ale napadla mě jiná věc, že bych mohl udělat. Že bych to udělal z těch půl bloků, jestli víte. Aby to bylo odstupněné jenom o jeden, nebo vlastně o půlku. Ukážu. Až to teda zničím. To vypadat líp. A přitom bych nemusel to doblok zase zvyšovat celou tuhle stavbu. Takže myslím, že by to mohlo být docela dobře. Možná bych v dalším díle, jestli nedodělám tenhle barák, nebo asi budu v dalším díle dodělávat tenhle barák. Ale za několik dílů se možná koukneme i na tu vesničku, co jsem chtěl, jo, udělat ty půlbloky. Takže chtěl jsem udělat takhle, jo. Takhle. A takhle. To je pása dobře. A fungovat to jako dobrá podlaha bude. Jestli teďka slyšíte, jak brutálně klikám, no, co se dá dělat. No. Tak hlavně, jestli to bude se líbit tenhle díl. A jestli bude mít hodně slíbnutí třeba. Jo, budu hodně fantazy, řekněme tak 20 slíbnutí. To už je fakt blbý, když člověk touží po 20 slíbnutích. Bedny, jedny, blbý. Tak, a máte to. Já ani nevím, jak dlouho natáčím. Ani nevím, jestli to bude vůbec nějak stříhat, protože tady vlastně není pomalu co stříhat. To už bych pomalu vystříhal všechno důležité, co to je. A mně došlo dřevo. Ne. V mých pecích se ještě něco najde. Tak. Na to, že jsem toho měl skoro stak, nebo možná přesně stak, já si to nepamatuju, tak jsem udělal obrys. To moc není.
Jo, je to kompatibilní? Je to kompatibilní s průchodem. Ne, to jsem nechtěl. Takže asi dodělám podle mě. To je docela špatný, když v jednom díle dodělám jenom. A proč taky sakra, ne? Já v každém díle nemusím postavit celou katedrálu. Ono toho prostě potřebuje čas a ty díly prostě nejsou tak dlouhý. Respektive u mě jsou vždycky ty díly dlouhý, ale nechci, aby byly. Pak je to docela zátěž. A teď mě napadla jedna taková, ty vole, mě něco napadlo. Ježiš, to bude asi hnusný. Když bych to rozdělal na takovýhle pomyslný čtverce, obdélníky a tak. Mohl bych to vyplnit obyčejným dřevem, mohlo by to vypadat cool. A já to taky udělám. Kašlu na to, prostě to udělám. Tebe si rozdělím, tebe si... Tak, nebudu říkat, tebe si udělám, opravdu ne. Tak. A teď jenom doufám, že jsem to neudělal zbytečně. Jau. Ale to mi tady zase nebude souhlasit, protože ten barák není zrovna dvakrát. Jak to vymyslet? Protože tady bylo dva pruhy. A tady bych to musel... Tady by byly dva čtverce. Tady by byly dva čtverce. Tady by byl zase jeden pruh. To je blbý. To je blbý. Podlaha mi nesedí. Tak ji prostě udělám čistou a tyhle ty bloky využiju jinde. Myslím, že tu budu mít dost práce a oni se nestratí. Tak jo, střechu neboli podlahu už mám jakože hotovou. Ještě budu muset dořešit druhý patro a rozstavit to tady. Ještě ani nemám dřevo, budu muset sehnat. Ale to už je pro tenhle díl asi všechno. Já se s váma loučím, železo s vámi. Každopádně nemusím snad říkat, co máte dělat, pokud se vám video líbilo. A já se budu těšit u dalšího videa, teda snad se budu těšit. Takže čau.